O modulární výstavbu se v České republice zajímá stále více lidí. Vznikají školy, školky, kanceláře, prodejny a v Karviné vznikl první nemocniční pavilon. Hrubá stavba této třípatrové přístavby Karvinské hornické nemocnice byla postavena za 3 měsíce. V České republice se mluví o revolučním projektu. Opravdu byla výstavba tak rychlá? Je to tak a nejenom samotná výstavba, ale zajímavé bylo, že od podpisu smlouvy po kolaudaci uteklo opravdu 9 měsíců. Od 30. března, kdy byla podepsaná smlouva, do 20. prosince, kdy se kolaudovalo, tak proběhl celý proces. Samotná stavba na místě byla 2 měsíce, 2,5 měsíce. Omezovala vás nějak modulární výstavba při plánování provozu nemocnice? Pro plánování ne, to spíš šlo o to splnit veškeré ty stavební, legislativní podmínky, protože je to budova, která má v podstatě nízkoenergetické provedení, má tam rekuperaci, má tam rozvody medicínských plynů, výtah, jípka, vývěvu, jo? To znamená opravdu třeba zvukové útlumy mezi jednotlivými místnostmi, 65 decibelové a podobně v tom. Ale my jsme firma, která tomu jde naproti. My už jaksi těch zakázek složitějších máme celou řadu, takže mnoho nás na tom nepřekvapovalo. Mluvil jste například o rekuperaci. Je to vlastně výjimečnost, co se týká modulární výstavby? Ne, výjimečnost už to není a dokonce od letošního roku to bude častější a častější, protože ta legislativa dneska už to vyžaduje. A zmínil jste například i výtah. Jedná se o třípatrovou budovu. Jak vlastně v rámci modulů funguje výtah? Výtahovou šachtu máme jak v naší konstrukci, tak je tam ještě osazená samostatná výtahová šachta. Z kolika modulů je tato přístavba vytvořena? Ze 77 modulů, včetně 2 krčků a 3 kusů únikového požárního schodiště. Budova je připravená v případě, že by nedostačovala kapacitou, tak je nachystaná na přístavbu 4. podlaží. Co bylo za vás asi tak nejsložitější na té výstavbě? Tak organizačně bylo nejsložitější to, že v době podpisu smlouvy, v den podpisu smlouvy, nebyl projekt pro stavební povolení. Byla pouze studie. A potom na samotné montáži nebo v průběhu samotné realizace bylo složité i to zorganizovat v jeden okamžik 40 lidí, kteří se vám tam pohybují jeden přes druhého. Jedná se o přístavbu, tak jakým způsobem je napojena na dřívější stavbu nemocnice? Je napojená 2 krčky, jeden krček je ve 3. podlaží, ten umožňuje komunikaci ze sálu na jípku a v přízemí je krček, který propojuje celou stavbu s původní nemocnicí. Je to samozřejmě i pro invalidy, jsou tam nájezdové rampy, podlaha je ve sklonu, takže v obou 2 krčcích můžou jak invalidé, tak lůžka. Vy jste se vlastně jako první v České republice pustili do modulární výstavby. Co vás k tomu vedlo? Rozhodnutím Krajského úřadu tady Moravskoslezského kraje došlo ke zrušení nemocnice v okolním městě Orlové a došlo k rozhodnutí, že se ortopedie přesune do vedlejší rajecké nemocnice. V té nemocnici na tom ortopedickém oddělení nastala vzpoura a ani lékaři, ani sestřičky do Karviné nechtěli přejít, takže byli takzvaně volně na trhu a všechny pracoviště v okolí, které ortopedy mají, tak oni projevili zájem. A my jsme byli úspěšní a naprostá většina lékařů a sester potom přešla tady k nám. Takže jsme měli větší kapacity pro případnou operativu. Měli jsme dostatečnou kapacitu operačních sálů pro provádění většího počtu operací, ale neměli jsme dostatečnou kapacitu lůžkové péče, a to včetně jednotky intenzivní péče. Takže padlo rozhodnutí o tady této přístavbě a protože vlastně stěžejním takovým leitmotivem byla rychlost té výstavby, tak jsme si vzpomněli na firmu, která postavila pavilon Expo tady tímto způsobem. Vešli jsme s nima v jednání a prakticky na první schůzce jsme si padli do oka a rozhodli jsme se pro tento způsob. Díky té modulární výstavbě jsme v podstatě od zahájení výkopových prací po přijetí prvního pacienta, tak to jsme všechno zvládli během 6 měsíců. K čemu tento pavilon slouží? Co tady vlastně pacienti najdou? Tak jak jsem již řekl, primární záměr byl rozšířit lůžkovou kapacitu ortopedické péče, protože v současné budově nebo v
té naší původní budově byla ortopedie na druhém patře, tak jsme to chtěli propojit ve stejném podlaží. Tak nám vzniklo ještě jedno mezipodlaží, na kterém se právě nacházíme. Tady hospitalizujeme pacienty takzvané následné péče. Na druhém podlaží jsou lůžka pro pacienty po ortopedických operacích, včetně teda lůžek JIP. A dole, protože jedeme denně prakticky na 5 ambulancí, které jdou v provozu, tak dole máme 6 ortopedických ambulancí, 2 anesteziologické ambulance, máme tam obrovskou prostornou čekárnu, tak aby lidi nebyli v tísni, takže to jsou využít celých 3 podlaží. My se teď nacházíme v té nové přístavbě a míříme spojovacím krčkem do staré nemocnice. Jaký je rozdíl, jaké vidíte vy sám výhody v tom novém pavilonu? Zásadní rozdíl je v tom, že je to tady všechno nové, pěkné, čisté. Zásadní rozdíl je ještě, co se týče jako třeba nákladů nebo takových věcí, tím, že je to všechno OLEDované, LED displejema, LED žárovkama, tak ta spotřeba jako nízká a výrazně se nezvedla. Co se týče topení, tak jsme jeli do poloviny topné sezóny a zatím ještě nemáme jako srovnání. Jinak ta budova asi energeticky, tuším, že v Ačku, takže ona by neměla mít náročnější proti té původní budově. Jsou tady splněné veškeré legislativní požadavky, co se týče třeba hlučnosti. Samozřejmě požárníci, ti po nás nejvíce požadovali, abychom naplnili jejich parametry. Takže je to všechno tak, jak to má být. Vidíte vy sám v té modulární výstavbě i nějaká negativa? Nejsou to negativa jako v pravém slova smyslu, ale je tady jedna náročnost. A sice ta náročnost na přípravu. Když stavíte klasicky, můžete improvizovat. Když stavíte modulárním systémem, musíte mít všechno promyšlené dopředu, kde co bude umístěné, protože z té výroby už to takhle přijede. My třeba v rámci přípravy, aby jsme byli co nejdokonalejší, tak jsme jeli přímo do výrobny. Oni nám tam připravili 2 moduly a testovali jsme zejména sociálky. A jenom v tom jsme strávili asi 4 hodiny. Přivezli nám dokonce i vozík pro pacienty, aby jsme simulovali, jak ten pacient do té koupelny najede, kde bude umístěné dveře, kde bude umístěné madlo, kde bude sprcha. Prostě musí to být všechno dopředu do detailu připravené, aby jsme improvizovali co nejméně. A výhodou té modulární výstavby je, že se dá různě přestavět do budoucna. Počítáte s nějakou takovouhle variantou? Firma Koma Modular má schválenou 4 podlaží, my tady máme jenom 3 podlaží, ale základy jsou konstruované tak, aby se to jedno podlaží dalo dostavit. Takže máme prostor jednoho podlaží na střeše a samozřejmě, pokud bychom chtěli a měli bychom nějaké myšlenky, tak můžeme i různě z boku přistavovat, nebo můžeme přistavovat třeba na jiném místě. My po zkušenostech s tímto typem stavby, tak my už do jiné výstavby jako klasické už nepůjdeme.